Taťána Kuchařová získala pro svou nadaci Krása pomoci šek, na něž přispěli všichni, kdo si v uplynulých 3 měsících koupili v kavárně Costa Coffee muffin. Tyto peníze použijeme na nákup zdravotních pomůcek pro mentálně postižené lidi, takže ještě jednou moc kavárně Costa Coffee děkujeme, protože v dnešní době je to opravdu zapotřebí. Děkujeme moc. Co muffiny, mlsáte, nemlsáte? Taky řeším, nevydržela bych při svém pracovním vytížení, občas musím dodat energii a trošku cukru, takže když mám chuť, tak se neomezuju. Co byste právě vy poradila, že vám to uvěří, dívkám, které drží diety, nechtějí jíst a tak dále, aby dobře vypadaly? No, já si musím přiznat, já jsem měla v minulosti také docela problémy s váhou, a to tak kolem těch 18 let, když jsem začínala svou kariéru. Ale já jsem se velice brzy naučila se svým tělem pracovat. Myslím si, že je hrozně důležitý, aby se dívky netrápily, aby si vypozorovaly, kam až můžou zajít a naopak kam nemůžou. Určitě to prokládali plaváním, já třeba velice ráda plavu, to je nejlepší pohyb, si myslím, na udržení fyzické, vůbec i kondice tělesné. A já mám to štěstí, že mě chutnají poměrně zdravé věci, takže když se ta dívka opravdu navykne na nějaký stravovací režim a dodržuje ho, není problém si dát ani pak čokoládu nebo dort. Vlastíku otče, prosím tě, ty se tady všude chlubíš dcerou. Ukaž nám tu fotku taky, ať to vidí celý národ. Je to jenom takhle sice na mobilu, ale tohle je prosím pěkně Magdalena Korcová. To je moje dcera, to je můj poklad, to je moje štěstí. Ona je tady trošku naštvaná, protože se právě probudila, ale je to ona, to je moje dcera. Jaké to je být otcem? Je to šílený mazec, člověk najednou musí být zodpovědný, musí se naučit myslet jakoby na zadní kolečka a je to úplně nová role, kterou si teďka zkouším a dávám si je a baví mě to. Musím říct, že to je skvělé, když přijedu domů a čeká na mě máma a malinka a já je obě dvě opusinkuju, tak to je přece skvělá věc. Většina takhle zaměstnaných tatínků jako si ty mívá tendenci rozmazlovat. Máš to taky tak? Určitě. To, že nejsem doma, tak se snažím kompenzovat trošku jiným způsobem. Nevím, jestli to je správný způsob, když člověk rozmazluje, takže tohle, tamhle to, jestli chcete, to není problém a tak dál. To si myslím, že není správná cesta, ale já se snažím to všechno dohnat i v mazlení. To znamená, že mámu mazlím, malou mazlím, furt je pusinkuju. No to vypadá skoro jako recept na šťastné manželství, že? No tak každý vztah má svoje mouchy, to znamená i ten náš. Občas jsme unavení, občas jsme na sebe nevrlí a jsme zlí, malinka občas křičí. Takže jsme úplně normální rodina, která si prožívá standardní chod toho začátku, toho rodičovství, té základní rodinné buňky.